Magnetofon Sony BVU800 je typickým představitelem záznamového formátu, kterému se říkalo U-matic. Záznam je uskutečňován do šikmých stop na 3/4 palcový pás, který je umístěn v kazetě. Éra U-maticu, nebo jak se říkalo Jumáče, ty, kdo s tím neuměli zacházet a měli špatné výsledky, říkali humáče, trvala víc jak 20 let. Za tuhle dobu formát, který byl původně určen pro domácí použití, to dotáhl tak daleko, nebo se vypracoval až na profesionální kvalitu. Tento model BVU800 je tedy profi střihový rekordér, který byl vyroben v roce 1985. První pokus o playback moc dobře nedopadl. Po úvodním zápasu s mechanikou zakládání pásku je teď zřejmé, že jeden kanál nefunguje. Může to být zanešená nebo vadná hlavička, anebo nějaká potíž v navazující elektronice. Pečlivé vyčištění stroje, páskové dráhy a videohlav nepomohlo, nevedlo to k žádnému výsledku. Takže jsem vzal šlusník a změřil obě videohlavičky a ouha. Jedna z nich má přerušené vynutí. Takže jak se to mohlo stát? No, stačí, aby se při třeba necitlivém čištění nebo při nějakém nadrbaném pásku odlomilo kousek feritového jaderka, no a na něm je namotaná 50 mikronová cívka z 50 mikronového měděného drátečku, který pochopitelně v ten okamžik zařve, přerve se. Takže takhle to možná vzniklo. Co s tím ale naděláme? Darovanému stroji na hlavy nekoukej, praví staré přísloví, takže se s tím budu muset nějak popasovat. Jako první experiment vyzkouším jeden bubínek, který se mi už dlouho válí v šuplíku. Je taky z highbandového stroje Sony, teda pochází z úplně jiné generace, ale U-matic je U-matic, takže proč by to nemělo pasovat. Bubínek, který sundávám, je typu RV14, což je bubínek do strojů právě řady BVU 800, 850 a tak dále. Ten, který tam budu dávat, tak ten je označen jako DUR 44 a patří na řadu strojů Sony VO 2800. Jak vidno, výměna bubínku není žádná složitá věc. Bubínek je přidělán 2 šrouby, takže stačí odletovat přívody, povolit šrouby, podezřelý bubínek dát pryč a nahradit ho bubínkem testovacím, o kterém sice taky toho moc nevíme, ale za chvíli se pravda ukáže. Málem bych zapomněl na to nejdůležitější. A sice když se nasadí nový bubínek, tak se jenom lehoučce přitáhnou šrouby rukama a je potřeba nastavit excentricitu. Zkrátka, aby kotouček neházel. Nebo aby házel, ale co možná nejmíň, aby to bylo v toleranci. Pro U-matic se uvádí, že by excentricita házení bubínku neměla překročit hodnotu 5 mikrometrů. K tomu účelu tu mám tento vysoce přesný mikrometr a sadu dalších precizních nástrojů. Nejdříve se na určené místo přišroubuje patka měřáčku. Mezi patkou a samotným budíkem je ještě takový užitečný mezikus, který se dá ohýbat a otáčet do všech směrů. Celá sestava se přidělá tím způsobem, aby měřící hrot, měřící pin se krásně dotýkal povrchu bubínku a optimálně snímal to, jak bubínek hází. V tomto okamžiku je chyba asi 0,5 milimetru, což je opravdu moc, takže je potřeba vzít dřevěný šroubováček a tím dřevěným koncem lehoučce poťukávat na vnitřní stranu bubínku a tímto citlivým poklepem se snažit vyeliminovat chybu na minimální hodnotu.
Díky tomu, že se v tomto případě skutečně jedná o pouhou zkoušku, o pouhé vyzkoušení jiného bubínku, tak to nebudu tak prožívat s přesností a spokojím se s 5 mikrometry chyby. Šrouby by se měly správně utahovat momentovým klíčem, ale ten nemáme, takže se spolehneme na cit muzikantský ručičky. Když je testovací bubínek řádně přitažen, odmontuje se měřící patka a přiletují se přívody. Na polaritě vynutí vůbec nezáleží, jenom je potřeba nepřeházet mezi sebou vývody cívek jednotlivých hlaviček. Takže zkouška. Dávám tam kazetu s pruhama, ručně pomáhám se zavedením pásku, protože to zavádění stále ještě nebylo opraveno. No a uvidíme se, jestli bude obrázek, mačkám play, no a vida. Pruhy jako blázen. Tam ten putující artefakt, to je zbytek původního záznamu, který při pořízení nového záznamu nebyl odmazán. Tady je vidět chyba napnutí pásku, ale to je malinká chyba, která je bohatě v toleranci. Závěr experimentu. Testovací bubínek je v pořádku, hraje dobře a původní bubínek má skutečně vadnou jednu videohlavu, má přerušené vynutí, takže je na místě vzít ho pod mikroskop a podívat se na něj trošku víc zblízka. A tady ho máme. Tohle jsou přívody, tady je držáček jadérka, tady už je vidět tenký drátek tvořící vynutí cívky a tady je samotné jadérko a to vypadá naprosto luxusně, naprosto správně. Takže zkontrolujeme i druhou hlavičku, to jsem vlastně vůbec zatím neřekl, že U-matic používá 2 hlavičky 180 stupňů umístěné proti sobě. No, to jsem mohl říct asi hned na začátku. Takže druhá hlavička, no a ta nevypadá ale vůbec dobře. Tady je vidět jasně přetržené vynutí a nejen to, je vidět, že je i odštípnutá část feritu, část náběžné hrany hlavičky. To není dobré. Na tomto záběru vidíme, jak vynutí měděný drátek ještě drží tvar, jak byl omotán správně a teďka je teda urvaný, no. Tak co s tím, dá se s tím vůbec něco udělat? Myslím si, že by to stálo za pokus. Zprvu se pokusím o nejméně pracnou variantu a sice pokusím se spojit zpátky vynutí, scelit ho s letováním cínem. To je věc, která se dá provést při troše štěstí, ale rozhodně to nemusí skončit úspěchem. Přetržené konce jsem tedy spojil cínem, trošku to tam uhladil vatičkou s izopropylem. Teď přichází na řadu fixace, takže beru párátko s kapkou vteřiňáku a opatrně, abych to tam zbytečně nezamatlal všechno kolem, opatrně se snažím to tam ťupnout tak, aby se vteřiňák prolil mezi závity a přilepil je hezky k sobě a k jadérku. Tady si dovolím ještě jeden přípodotk. Je vidět, že se hlavička poškodila velmi brzy, velmi záhy po svém uvedení do provozu, protože všimněte si, kolik masa feritů zbývá nad tím trojúhelníčkem. To je vlastně materiál, který se během provozu postupně ošoupává, obrušuje a jakmile dostoupí až na začátek toho trojúhelníku, štěrbina se najednou začne rozšiřovat a výsledek této situace je zprvu viditelné praporkování v obraze a posléze úplná ztráta signálu. Hlava je potom opravdu na vyhození a už se s tím nedá nic dělat. Leda začít na druhé straně znova, ale no. To ale není tenhle případ. Tento bubínek toho opravdu moc nenaběhal a je téměř nový. Takže by bylo škoda se ho nepokusit zachránit. Mezitím, co bude zasychat vteřinové lepidlo, tak se podívám na to zavádění pásku. Proč to jde tak stuha? Nejčastěji bývají na vině zatuhlé kladky,
zatuhlá ramínka, kolečka na hřídelkách, protože za těch 30 let se olej změnil na tvrdou, hustou, medovitou hmotu, která ale rozhodně nepřeje tomu, aby jaksi se ramínko na hřídelce nebo kolečko otáčelo volně. Po prvotním průzkumu dochází k závěru, že potíž není v nějakém jednom konkrétním místě, ale že to chce celé rozebrat, celé vyčistit, zbavit to toho té hnusné lepkavé věci, která tomu zabraňuje v pohybu, no a pak se uvidí, jestli to pomohlo nebo ne. Pravidlem bývá také vytahaný řemínek pohonného motoru, ale ten se mi v tomto případě zdá ještě v dobré kondici, ten drží dobře, ten neprokluzuje. No, takže hold, rozborka, nedá se nic dělat. Jak si tak hraju s mechanikou a snažím se pochopit způsob jejího fungování, přemýšlím, jestli jsem u nějakého jiného stroje někdy viděl komplikovanější způsob zakládání pásku. Řekl bych, že asi ne, že tyhle ty přístroje Sony řady BVU 800 jsou jednoznačnými vítězi. Velká rozborka právě začala. Co pak o to? Z rozebrání obavy nejsou. Horší bude to potom sestavit. Jestli tam bude nějaký fígl v nějakým přesným načasování, jak do sebe mají zapadat kolečka, aby to potom chodilo, no, tak to na to snad radši ani nemyslet. Většina podstatných částí zakládacího systému je venku, ale kruh chodí pořád blbě, především v momentě, kdy má tahat za ten pomocný vozíček na kraji. Ten teda jde fakt mizerně. Takže ještě ten musí určitě ven a pokusím se ho nějak rozhejbat. Co ale s tím? Ty kolečka jsou celý zapráskaný nějakou stvrdlou vazelínou. No to se musí celý rozebrat a celý to vyprat v lihu a odmočit to z toho a opucovat. Jinak není šance na nějaké zlepšení. Lihem to jde docela pomalu, ten moc to nerozpouští, ale do benzínu nepůjdu. Zakládací kruh teďka běhá docela hezky, běhá volně. Řekl bych, že takhle to je v pořádku a není důvod ho vyndavat. Takže vyperu tyhle části toho vozíku, ty kolečka, zkusím to znova sestavit a uvidíme, jestli se situace zlepší. Osičky, ty si pochopitelně také zaslouží péči, takže když je vozík sestaven, dám ho zpátky na kolejnici a jak to běhá? No, zdá se mi to lepší, ale jako žádná velká sláva to není. Že by to bylo už nějaký oběhaný, ta umělá hmota, těžko říct, kdo ví. Takhle bych řekl. Líbilo by se mi, kdyby ten chod byl trošku hladší, ale jelikož nemám srovnání, jak to chodit má správně, tak bych řekl, že jako je to lepší a nyní tedy nastává fáze, po proběhnuvší celkové očistě, nastává fáze sestavení. Tak jsem zvědav, jak to bude chodit, jestli bude vidět nějaký zlepšení vůbec. Ne, že bych měl úplně 100% jistotu, že jsem to zpátky sestavil správně. No, nakonec teď se připojí zakládací motor a vyzkouší se to, takže dávám do stroje kazetu
a jsem na to zvědav. Tak, kruh se poněkud neochotně, ale přeci jen začíná otáčet. Tak dobíhá až na konec a v tom úplném závěru tomu musím pomoct rukou. No dobře, no. Tak třeba se to ještě rozchodí. Takže ještě několik pokusů. To je další. Pásek se natahuje, teď to tak jako drbne, doběhne to do konce a teďka tomu musím pomoct, aby to docvaklo, ten pinch roller do pohotovostní polohy. Vyndání kazety je oproti tomu zdá se zcela bez problémů. Takže ještě jednou to založení, no tady to je vidět, že to má co dělat, aby to ten pásek tahlo, ale ono to spíš nejde o pásek, ale o to, že ta mechanika je tuhá. No. Teď to třeba zacvaklo samo až do konce. Tak ještě jeden pokus, jestli se to už necvakne. Ne, musím ručně pomoct, jinak není šance. Když byl zákazník dostatečně bohatý, mohl si od pana Sonyho koupit takovouhle velkou krabici plnou doporučených náhradních dílů. A co všechno se tedy v krabici, která k nám dorazila v říjnu 1989, nacházelo? Tady je seznam a není toho opravdu málo. Jsou to polovodičové součástky, ale najdeme tady třeba i celý napájecí zdroj, ale také kompletní sadu motorů, včetně kapstanu. Většinu integráčů nebo takovejhlech hybridů si vyráběl Sony sám. Ty budou dneska asi už obtížně sehnatelné. Náhradní EPROMky s firmwarem a Z80. Já jsem to říkal, že mi je tenhle ten stroj od začátku sympatický. Dále je v sadě samozřejmě nepřeberné množství drobných mechanických součástí a řemínků. Rovnou se podívám na řemínek pro zakládací motor pásku. Ano, tady ho máme, takže ho teďka cvičně zkusím vyměnit. No a když budu měnit řemínek, proč rovnou nevyměnit i motor, když ho tady máme funglnovej? Další pokus, tentokrát s novým zakládacím motorem a s novým řemínkem, tak uvidíme, jestli to bude mít trošku nějaký větší švih a poradí si to s tím koncem, kdyby to mělo krásně cvaknout. No cvaklo to, no, takže to vypadá lépe. To vypadá, že to pomohlo, snad úspěšná akce. Ten motor tam takhle necháme, jak je. A zatím, co jsem tady blbnul s tím zakládáním, zatuhnul vteřiňák v opraveném bubínku, takže je na čase ho vyzkoušet. Dávám tedy dolů ten testovací a nasazuji původní Upper Drum RV14, který má tedy opravenou jednu hlavičku, tím, že jsem sletoval přetržené vynutí. Ano, to je správná námitka, hlavička přišla o jeden závit. Já zase oponuji tím, že je to úplně jedno, protože jich tam ještě hromada zbyla. Jo, že v tomhletom zakopaný pes určitě nebude. Spíš bych jako správnější čekal připomínku, že po tom odloupnutým feritu zůstala poměrně ostrá hrana, která by mohla poškozovat pásek, takže tady by bylo na místě vzít jemný metalurgický papír, smírkovej, a srazit tu hranku tak, aby nebyla ostrá. Tady už jsem si dal záležet, aby excentricita byla skutečně minimální, teďka jsme bohatě v toleranci. Nyní bubínek hází asi už jen o 2-3 mikrometry, což je na rozlišovací hranici použitého měřidla. Teď ale čekám odpověď na jednu nepatrnou otázku,
bude to hrát? No a po stisknutí play naskočí ukázkový proužky. Jako důkaz, že ty pruhy nejdou na monitor z generátoru, ale ze stroje, zkouším rychlé vyhledávání s obrazem dopředu i dozadu. Kontrola výstupního signálu na osciloskopu, necháme si zobrazit řádek, no a na obrazovce je vidět naprosto ukázkový playback barevných pruhů. Dopoledne strávené v milé společnosti stroje BWU 2000 uteklo jako voda. Během této doby jsem se pokusil prozkoumat a snad alespoň částečně vzkřísit a přivést do života tento stroj, který si to nepochybně zaslouží. Už protože má v sobě Z80, že? Teď ale už děkuji za pozornost a budu se těšit na příště.